Ligy mistrů v Sosnoví. Včera jsme trénovali, vrazili do gum, ladili nějaký věci a dneska to vypukne. Teď pojedeme první závodní jízdu proti Honzovi Bartošovi s jeho nadupanou autokrosovou Fabii. Máme ještě si ty gumy? Když dojezdíme úplně a dáme nový. Výstavky nám vyrazila další dvojice Honza Bartoš, Petr Doležal. Honzu Bartoše s Fábí jsme porazili, ale měl problémy s turbem. Mimochodem, proti Honzovi Bartošovi jsme asi před 15 lety závodili rallycross, takže to bylo příjemné setkání. A teď jedeme proti mistrovi Honzovi Kunešovi, který jede s evropským kartem, který má lepší tlumiče, silnější motor. Tak uvidíme, jestli ho porazíme. Kuneš nás porazil o půl vteřiny, škoda, ale ještě zkusíme zabrat, teď pojedeme proti Poršáku. Tak, uvidíme. Porsche jsme nakonec porazili, zlepšili jsme i náš čas, takže postupujeme do semifinále nebo finále. Uvidíme a zabojujeme o bednu a držte palce. A tady už je tabulka kategorie po třech sériích rozjížděk. Bčkové finále bylo nerovným soubojem dvou borců s rozdílnou technikou. Petr Doležal, jedoucí s malou buginkou poháněnou pouze zadními koly,
a proti němu nastoupil Erwins Grensis se silnou Alfou Superbuggy s pohonem všech kol. Semifinále jsme nevyhráli, ale skončili jsme třetí ze všech jezdců autokrosu, což je super a máme krásný pohár. Díky za pozornost všem. Teď. Ahoj. Kdo vás zdraví? Škraby, ne? Nazdár, nazdár, Škraby. Je hlavní mechanik. Fanoušky. Gabča mechanik. Nový monterky. Jo.